Ahoj lidi, tady tady a vítejte u tohohle narozeninového speciálu. Ano, takhle po ránu, jo, jsem ještě nikdy netočil video, je to docela brutalita. Hodně hrozný, vůbec nejsem učesaný, upravený, takže první věc, co jdeme na narozky udělat, je samozřejmě se hezky vysprchovat a tak dále, udělat si procedurku, sundat si tyhle tu věc na bělení zubů, protože teď mám takový nosiče a bělíš se mi zuby přes noc, ano. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak mu dejte určitě lajčík, zapomeňte na to, ano, je mi dneska 25 let, čtvrt století mi je, ano, ano, je to docela dost, no, ale co, že bychom s tou byli smutný, no to rozhodně ne, takže šup, hubra, hura, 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 do šprchy. Later. Bu, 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 já si šáhnu ještě na zadek. Jo, narazí mě dobrý pásmeti. Teď který tričko? Ježiš, to je tak těžký vybrat si, do prčic. Mně se líbí tohle. Jo, já jsem měl ještě trička tady, aha, to řeknu dřív, ne? Že byste si vybrali tohle? No já jsem si ho prostě vybral. Já vím, profi pásek. To je hrozný bordel tady, to je děs, děs. Bro, mám uklizeno, ale jakmile mám narosky, tak tady bordel. Proč je tady tahle krabice? Je tady z jediného důvodu. Po půlnoci mi Stáňa přála, jo? A dala mi tyto boty a dvě hry na PlayStation 4, kterou jsem si koupil předčasně k narozkám a k Vánocům a já jen ke všemu. Oh fuck, už jsem se narodil. Už jsem se narodil. Tak co tady máme, Stáňo, ukaž to. Tohle se mi docela líbí, ale nechci být tlustý. Můžu to propíchnout? Já bych si dneska chtěl propíchat. Vyšeň, ne, přešeň, ne. Borůvka, sakra, to je ta jedna. Nežádlíš? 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 Dobrý to je. Že to budou boty? What the fuck? Děkuju. Líbí se mi. Další překvápku ještě? Yeah. What the fuck? Jdem si zahrát. Boty do roboty. Dáme versus. Hej, to je jak Tekken. Kdyby tam byli ještě herci z toho filmu, víš co? To by byla jiná libovka. Jo. Vyhrál jsem, protože mám narosky, tak jsem prostě vyhrál, jo. Batman versus Superman. Zkoušíme druhou hru. Gran Turismo a Sport. Autíčka, který Stáni nejdou prej. A sakra, bojím se. Tohle mi dělá taky Stáně, vidíte to? No a Stáně mi tady udělala ještě čajíček, ježiš, ta je tak hodná. Už jste mi psali, co bych bez Stáně nedokázal. Spoustu věcí, některý mě pobavili. Vy kulišáci, co vás to hned napadá? Jo, tohle já vždycky ráno ustelu, protože to je strašný bordel. To je pěkný. Máma mě dneska ráno probudila a tohle to mi dala. Ten povídejte. No, tak to nechci. Milej teraz, aby se ti všechno splnilo, ať máš štěstí, lásku a hodně přátel a všechny překážky, které přijdu ti do cesty v životě, hezky přeskočíš. Ježiš, to bylo krásné přání. Tohle možná i nevyhodím. Já nevím, je to pěkný. No, aby se to všechno splnilo, no. Tak dík. Ty mám mě fakt 25 už, sakra. Hej, to je obří kytice. Aha, to není česky. Já to tak neumím, tuhle tu hieroglyfštinu. 3 roky se učil. Co to je za písmeno? Mícnoho zdoroví i neba jasného.
Nechaj prinese světkovej cej den. Chce nějakýho překladatele, protože vůbec nevím. Nerozumíš? Ne, jenom v ukrajinském. Tady má rád parkour. Cože? Co to je? To je cool? Vždycky jezdím někam takhle jakoby k mým fanouškům na narosky a oni mají takhle libový dorti. Teď mám konečně svůj velký king, to jsem já. No, tě chce obejmout i můj bicák. Jo, už tě obejmu. Kdo tady má narosky? No já mám narosky. Když ty byl, půjdeš ve starý. Jsi starý, jsi tě 25. Takhle po ránu? Ano. A ještě celý den. A pak celý rok, a pak 26, 27, chápete 28, co ti jde? 20, a pak ti bude 30. Ano, je to tak. Řekl jsem si, že na narozeninový speciál vám udělám jednu vychytávku, že vám ukážu, jak vypadá plus minus můj obyčejný všední den, i když tenhle ten není obyčejný, protože je narozeninový, takže nebude úplně totožný. Každopádně chci vám ukázat v tomhle tom dni, co dělám každý den pravidelně, když vstávám. Takže první věc je, že takhle se hezky ustelu postel. Druhá věc je, že mě strašně štve, že není dobřený tohle zrcadlo. Mě to úplně mě to jakože děsí. Takhle se to musí hezky zatáhnout. No a teď je to dokonalý. Tady je bordel, toho si nevšímejte. Všichni víme, kde co je. Tohle to jsou nějaký nový produkty na e-shop. Tohle je libový tričko Rebel, to se vám bude líbit. To musím právě ještě dneska s Jurou nafotit na e-shop. A to samý tahle mikina, skvostná, libová. Když se stáhne každý ráno hodná, tak mi takhle udělá hezky snídaní a pak uteče do práce. Enjoy the movement. Tam pracuje. Takže já si sedám takhle svou krásnou říďkou. Takhle. Tak. Jsem za kompem a takhle strávím celý den. Pohoda, ne? No většinou jako i jo, víte jak, protože fakt odepisuju na různý e-maily, co mi chodí. Ať už enjoy the moment, objednávám nový jakoby věci, že jo, na e-shop, stříhám videa u tohohle počítače. Já vám ukážu, jak vypadá můj počítač ze strany. Ano, je děravej, všimli jste si? Prostě tam chybí kryt. Ten počítač se prostě přehrával, tak jsem se rozhodl, že vyndám kryt. Tomu čajíku, co piju teď momentálně, si dám vitamíny, protože vitamíny čtvrtstoletový dítě jako já potřebuje. To je jeden vitamínek, kloubní výživu, tady vidíte to? Takže to jsou vitamínky, které já si normálně dávám po ránu. Miluju tenhle ten seriál. Lidi, tak jsem chviličku makal za počítačem, už mi z toho trošku hrabe, víte co, na rozky, takže nepřeháně to s tím. Teď pojedu vyzvednout chlebíčky a jedu na prodejnu Enjoy the Movement, kde mám svý milovaný věrný lidičky. Ještě ale předtím si zahraju na pana žehliče a vyžehlím tyhle ty dva nový produkty, který je potřeba vždycky vyžehlit. Ano, dělám to vždycky. Já jakmile nám přijde něco novýho, okamžitě to doma tamhle na žehlícím brknu v obýváku vyžehlím, potom to na Jurovi vyfotím a potom se to samozřejmě upraví a přihodí a vyhodí ven s počtem správných kusů. Musím vás něco trošku naučit, vzdělat vás, ať víte, co všechno já dělám. Tak jsem zjistil, že ta mikina se v podstatě nemusí ani žehlit, ta už je rovná. Ale to tričko je potřeba trošku vyžehlit, ať vypadá na fotkách hezky rovný, že ano. Nejlepší, nejhezčí tričko zatím na mým e-shopu. Fakt se mi líbí masakrově nejvíc tohle tričko, ale mně se vždycky líbí novinky nejvíc. Po chvíli se to zase zmizí. Musíte napsat do komentáře, že je fakt hezký a neříkejte, že ne. Tak jedeme pro ty chlebíčky, přesně jak jsem říkal, tohle musíme vzít sebou. Lidi, auto a stojí, dává mi přednost, protože mám narosky. Tady mám objednávku chlebičku na jméno Tara. Díky, na skvěle. Oh yeah, chlebičky. Týpek věděl, že mám narozeniny, tak mě prostě pustí. Vidíte, jak je hodnej. Zlatíčko to je. Ach jo lidi, já jsem jezdil zase jak zběsilej tady. Opět jsem zapomněl na to, že mám v kufru chlebíčky a šampaňský a další dobroty a dort hlavně. Kámo, já jsem matlal, ale doufám, že se nezničili. Vidličky akorát. Jinak je to asi pohoda. Chlebíčky? Yeah, nice. Nice jo, čau na to. To máš i wasabi na tom nebo co? Wasabi? Tohle wasabi do prdele. Oh.
Jo, jsme v práci, jsme ještě, jo. To je sice v práci, ale máte tady šéfa, ne? Tak a ten vám to jako asi dovolí. Je. Máte tady občerstvení na celý den. Podpálíme prodejnu. Cože? Cože? Podpálíme čarodějnici. To je satáňa. Stáňa, proč tady mám jednu svíčku? Protože se chovám jako jednoletý dítě. Ano. Natáčím tady narozeninový speciál, natočím tady ještě takhle Instastory a na Instagram, ano. Šampaňský tady. Kolik nás je? 3, 4, 5, do, dobře. A ne, že budete pít v práci. Tak na díky. Na moje čtvrt, no kámo, to zní brutálně. Mňám, dobrý. Wasabi. Počkej, sedím na dortu? Ne, dobrý. Z toho šampaňskýho jsem celý úplně vožralej. Čeká mě ještě náročný den a já už jsem takhle po ránu na sračku, jak se říká. No, nicméně, jedeme teď domů pokračovat v práci. Lidi, víte, co mě napadlo? Něco mega hustýho. Natočím nějaký reakce na parkourový faily fanoušku. Další díly. Oh yeah, protože už mám asi 3 díly předtočený a teď natočíme další předtočený díly. Ať máte na co koukat před vánočním období. Oh yeah! Vítej, Juro. Jura tady není, OK. Tak nic. Tak takhle to u mě doma vypadá, lidi, pokud nevíte. A tady jsme včera pařili se Stáňou, proto je tady takový bordel. Sakra prása, jsem zakop. Říkám, to šampaňský ze mě dělá divy. Jdem se mrknout na dopisy, potom jdeme připravit teda natáčecí place, aspoň mám konečně. Po takový době, co natáčím na YouTube, ukážu, jak vlastně připravuju natáčení a tak dále na takový ty sedící, tamhle sedící videjka u tamtoho monitoru. A on přišel brácha domů, nazdar. Kriste, já mám na rusky. Tak to. Tak to jo, no. Čau brácho. Máš tu bordel, já už jsem to před tím divákům ukázal, takže jsi marnej, ztracený. Ale já to mám pořádek. Jo, jako já. Ne, neslíkej se, mě zase zablokujou video, jako tady, když jsi ležel s Ali. Vždycky vezmu tenhle ten foťák, beru si vundu, protože tam je zima, to vy víte. Respektive 22. listopadu, ať si zapamatujete, kdy mám narozky. Takže nastavím takhle nějakým způsobem prostě zrcadlovku a takhle vyfotím bráchu na našem balkóně. Ruce hezky podél, tak. Pešák, víc doleva pojď. Tričko nafocený máme, teďkon si prosím tě vem mikinu a vezmi si teda mikinu bez toho trička, ať si to tričko nevykukuje z mikiny. Prej jsem youtuber, ale já jsem ještě fotograf. Blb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 l
Zvládli jsme to a jde se teda natáčet reakce na parkourový faily. Kucháme foťák, bereme si fuck kartu a tu dáváme sem do čtečky paměťových karet do kompu. Z komputeru to posílám svýmu grafikovi, ten to hezky ořízne, aby bylo bílý pozadí a dáme to na internetu. Já vytvořím produkt, jeho cenu a různý další věci, popis, velikosti, tabulky a blablabla. Takhle to funguje, prostě pracuju. No a teď si jdeme připravit za chviličku natáčení. Tak lidi, připravil jsem si tady facebookový status na mý facebookový stránce tady. Beru si tady takhle schovaný stativ. Hopa. Málem jsem ho nechyt, to by byla zase rána, to by měla sousedka radost. Takže tady si to vždycky takhle jakož rozložím. Za chviličku, teď si ještě vezmu k tomu foťák, feťák. Takže teď to tam jdu namontovat a připravit. Tak. Tohle mě štve strašně, to znamená tohle mě štve a něco tady ještě leží a to se mi tam taky úplně nelíbí. Takže to sundáme, tam to dáme, ale už mě bolí ruka. Tady to asi nebude vidět, doufám. Vždyť to tam leží přímo, sakra, to jsem odsaz. To jsem ale odsaz. Pod postelí to není vidět. Ne. Alebo jo.
tak schováno. Takhle si nějak připravím, plus to srdíčko se mi tam nelíbí. Vždycky na mobilu si stiším hlasitost. No a takhle to nějak vypadá, konečně to vidíte. Jo, už to tam je hezky uklizený, už to je připravený. Ahoj lidi, tady a vítejte u tohohle videa. A potom takhle blablabla, kecám, natočím to a jsem happy. Samozřejmě ještě si zapínám nahrávání obrazovky a používám k tomu program AdTube Catcher, OK? Takže zatím já se loučím, jdu natáčet a až to natočím. Doufám, že natočím víc jak jeden díl, to by bylo mega. Když už jsem to tady tak pracně připravil, že ano. Tak lidi, mám dotočeno a nejlepší zvuk po dotočení je tohle, poslouchejte. Jo, já to miluju to, fakt úplně brutálně. Vyndávám vnitřnosti, tady toto, dávám si to takhle zase sem, pěkně do komputru, komputer se zlobí, že jsem do něj strčil něco tak velkýho, že ano. Všechny záběry si teď importuju do kompu a pak miluju 5-hodinový střihy těchto z těch videí. To jenom říkám, youtubeři natočí jeden den a se stříhají třeba to video úplně jiný den, není to tak, že natočí se stříhají videí v jeden den. Nefunguje to tak, většinou ne. Až tohle doudělám, to je dobrý slovo. No každopádně dál mě čeká to, že zase mě tam přibyly nějaký e-maily, e-shop, blablabla, znáte to, prostě pořád něco. Oh fuck, já už toho počítače mám plný kecky, jak se říká, plný zuby. Sedím tady už pár hodinek, chtělo by to fakt se naučit odpočívat u té práce u počítače, třeba na 10 minut jako vychillovat se vždycky. Prostě každou hodinu se vychillovat a trošku si dát pauzu, oddych takzvaný. No, takže to se musím ještě naučit, to vím, to za 25 let jsem se ještě nenaučil. A naučil jsem se říkat 25 místo 25, to je pokrok. A pokrok nezastavíš, znáte, ne? Za nějaký půl hoďky se sem nasypou lidi, bude tady Dominik, Honza, Stáňa, Ali, Jura, táta, máma, já a budeme tak jako pohoda, prostě nažereme se, jak se říká, prostě sypijem si a tak dále. 19.30 ještě jedu skákat do parkourový haly do Prahy, takže jako docela jsem si naložil na ty mý narosky. On vypadá teď velikéce, tyjo, česky, jak se to řekne česky, vypadá veliký. Velikánský, ale není to jeho největší délka, on se ještě nevzrušil, takže se ještě nenatáhl a nezvětšil. Oho. Takhle. Nice. Další židle. Šmaký. To jsem teď dostal. Musím všechno natočit. Já nemusím nic točit, ale Ali mi dala pěknou flašku, tak to musím zdokumentovat. Conte di Campiano. Primitivo di Manduria. Pro primitivy. Pojďte dál. Čau. Že si popřát, ne? Dík. Jsi všechno nejlepší, a se ti daří. Za ty blbosti, co jsem to běžně říkal, hlavně firma. Tak počkej. Tak neříkej. Firma Esqueta. Neříkej blbosti, co jsem toho říkal, aby myslel něco originálně. No to říkám právě tohle, že? Aaaa, do prdele. Vytasuj na mě už nikdy takhle velký zvývolé nářadíčko. Tohle je hezký. To je pěkný. To je pěkný. Zdraví potřebuju. Dobrý videa, super. Dík moc. Ty, to je velký? To vypijem za noc. Hele, musíš parkourem přes gauč, protože to je poprvé v životě, co jsem rozkládal tenhle stůl. Všimli jste si, že je větší? Protože on je rozkládací. A já jsem ho kupoval právě kvůli mým narozkám 25. Jenom tak. Jenom tak. Moje jídlo. Ahoj. Čau. Imaginárně. Jo, dobře, tak to je nice, mama. Budliky. Nice. Pozmení, co? Takhle tady chillujem a za chvilku jedeme do haly. Oh yeah. Čau tati. Čau Domi. Čau. Mám vás rád. Jo, dík. Oh yeah. Teď už to vypadá jak prd. To je had. Jseš mentální? To je had? Jseš mentální? To je zmije. Čau. Ten to hecuje. Šu. Neustál.
Lidi, říkal jsem se, jak se s váma rozloučit v tomhle videu, tak mě napadlo, že jsem se s váma nikdy v životě neloučil na benzínce. Oh yeah. Po čerpání pohonných hmot do mýho vozidla, do mýho kočáru. Přesně tak, takže doufám, že se vám tenhle ten můj narozeninový speciál, aka ukázat vám můj obyčejný narozeninový den, líbil. A budete pozdravovat mámu, budete nakupovat na enjoythemovement.cz, tím mi uděláte taky určitě radost. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu ještě jednou a čau.